Tinandasya Vinana Salakya Chakshurnitam Tasmai Shri Gurave Namaha Shite Tanamanodistam Stabitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Radhi Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Bhagavan Chanana Shri Ventikadadar Srivasani Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare. When Srila Prabhupada was in Amsterdam, he saw the hotel on the central square called Dam Square. Tak viděl ten hotel na tom náměstí, který se jmenoval Dámovo náměstí. And that hotel is named Krasnopolsky. A ten hotel se jmenuje Krasnopolsky. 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 The hotel is called Krasnopolsky. And Prabhupada said, oh, Hotel Krishnapolsky. Prabhupada řekl, to je hotel Krishnapolsky. So therefore now it's called Hotel Krishnapolsky. Now therefore it is called Hotel Krishnapolsky. Aha, tak proto je to teďka nazýváno Hotel Krishnapolsky. Prabhupada was driving and he saw a big billboard. On Prabhupada jel a viděl velký billboard. And this billboard was advertising paint. A ten billboard to byl taková inzerce na nějaký obraz. And Na barvu. And it showed planet Earth. A tam byla planeta Země. And then a very big hand with a can of paint. No, byla tam velká ruka s tou barvou, s tou vlastně plechovkou té barvy. And the paint was splashing on the planet and it said, I'm changing, or we are changing the face of the earth. No a ta barva vlastně tekla na tu planetu Zemi a bylo tam napsáno, my měníme planetu Zemi. And Prabhupada said, that's us. A Prabhupada řekl, to jsme my. We are changing the face of the earth. My měníme tu tvář té země. So, in this way, Prabhupada was everywhere seeing Krishna. Takže tímhle způsobem Prabhupada všude viděl Krishnu. So, it was because of that he could have gone all alone from India to America. No a díky tomu, to byl ten důvod, proč on vlastně mohl jít úplně sám z Indie do Ameriky. All alone, going to the West, trying to bring Krishna consciousness to the people. Úplně sám šel a zkoušel přinést Krishna vědomí tím západním lidem. Prabhupada could do it because he was never alone. No a Prabhupada to mohl udělat, protože on nebyl nikdy sám. That is a fact. We are never alone. To je ten fakt, my nejsme nikdy sami. Always with Krishna. My jsme vždy s Krishnou. Everywhere, every time. Všude a v každou dobu. And everything is actually only Krishna. A ve skutečnosti všechno je jenom Krishna. Because everything is only Krishna's energy. Protože všechno je jenom Krishnova energie. When Lord Chaitanya had met his spiritual master in Gaya, Když pán Chaitanya potkal svého duchovního učitele v Gaji, and he came back to Navadvip, he was a changed person. no a potom přišel zpátky do Navadvipu, tak už byl úplně jiná osoba. Before he was the famous Nimai Pandit. Předtím byl ten slavný pandit, Nimai Pandit. The expert in explaining Sanskrit grammar. On byl expertem ve vysvětlování toho sanskritské gramatiky. And afterwards, Nimai's teaching changed. No a potom už to Nimajovo učení se změnilo. Because for days, he was systematically explaining how every Sanskrit word ultimately means Krishna.
No, protože od toho dne on systematicky vyučoval, jak každé sanskritské slovo ve skutečnosti znamená Krishna. He broke down the words in syllables and traced out grammatical roots and brought it all back to the Krishnatu. Takže on vlastně rozbil ty slova jenom na ty slaviky a systematicky prostě nacházel v tom ten význam toho Krishny a přišel vlastně zpátky ke Krishnatu. Krishna. Krishnatu. Krishnatu? Yeah. Not Krishnatu. Krishnatu. Krishna. The Krishnatu means the root of the word Krishna. Krishnatu to znamená kořen toho jména Krishna. Krish means akarsan. Krishna. No, Krish. Jo. Krish znamená akarsan. And akarsan means to attract. A akarsan to znamená přitahovat. So Krishna, the all-attractive. Takže Krishna je vše přitažlivý. So Lord Chaitanya basically explained that we see only Krishna. Takže tím pan Chaitanya jednoduše vysvětluje, že my vidíme pouze Krishna. So at every moment, so close to Krishna. Takže my každou chvíli jsme tak blízko Krishnovi. So in that vision, Krishna consciousness is not a big battle between Krishna and Maya. Takže v tomhle pohledu Krishna vědomí není tak velký boj mezi Krishnou a Mayou. It's not a fight where we're trying to somehow or other rise above Maya. No, není to ten boj, kdy my se snažíme tak či onak se nějak pozvednout nad tu Mayu. Maya, when there's a fight in our consciousness between Krishna and Maya, it means that we don't see Krishna. Tím, že vlastně, když je tam někdy nějaký boj v našem vědomí mezi Krishnou a Mayou, tak to znamená jenom, že my nevidíme Krishnu. But Krishna actually is everywhere. Ale Krishna v skutečnosti je všude. Krishna is everything. Krishna je všechno. There is only Krishna. Je jenom Krishna. Nothing but Krishna. Není nic jiného než Krishna. Parasya Shakti Vividaya Sruyate. Krishna is manifesting in unlimited energies. Krishna se manifestuje v nekonečně mnoha energií. Still, some of the energies are described as separate energies. Ale přesto některé z těch energií jsou popsány jako oddělené energie. The living entity is described as Vibhinamsa. A živá bytost je popsána jako Vibhinamsa. Vibhinamsa means, Amsa means part. Amsa znamená část. And Vibhina means separate. A Vibhina znamená oddělená. Vibhinamsa. Vibhinamsa. Whereas the direct expansions of Krishna are known as Amsa. No a ty přímé expanze Krishny jsou známy jako Amsa. Ete chamsa kala pumsam Krishnastu Bhagavan Swayam. There are these Amsas of Krishna. Takže jsou to vlastně ty Krishnovy Amsy. Balaram, and then Mahavishnu, so many Vishnu fathers. Balaram a Mahavishnu, spousta vlastně podob Vishnu. Sangrishan, Pradyumna, Aniruddha. And then there are the Vibhinamsa, the separated living entities from Krishna. A potom jsou tam ty Vidivamsi. Vibhinamsa. Jsou to oddělené části Krishnovy. They are the living beings. No, to jsou ty živé bytosti. But when we see how everything is connected with Krishna, then everything is perfect. Ale když vidíme, že všechno je spojené s Krishnou, tak potom je všechno dokonalé. Therefore, Prabhupada was also in ecstasy when he was alone. Takže proto Prabhupada byl také v extázi, i když byl sám. He didn't need like external stimulation to be Krishna conscious. No, nepotřeboval žádný vnější stimulace k tomu, aby byl Krishna vědomý. Prabhupada is not complaining, I have no association, what am I going to do? No, si vůbec nestěžoval, já nemám žádnou společnost, tak co teďka budu dělat? I mean, of course, when he was in New York, he started to describe Vrindavan.
Samozřejmě, když byl v New Yorku, tak začal popisovat Vrindavan. He said, oh, Vrindavan is a very, very nice place. On řekl, Vrindavan to je tak krásné místo. Not like this hellish place, New York. Není tak jako tohle pekelné místo New York. And the people were thinking, New York, a hellish place. A lidé si mysleli, New York to je nějaký pekelný místo. Generally, people in New York think, oh, New York is the best place in the world. No, obecně si jako lidi myslí, že New York to je úplně nejlepší místo. But Prabhupada said, no, Vrindavan is a very nice place and New York, a hellish place. Ale Prabhupada řekl, ne, Vrindavan je velmi pěkné místo a New York to je prostě pekelné místo. So there was remembrance of Vrindavan. Takže on pořád vzpomínal na Vrindavan. Sometimes the feelings of separation from Vrindavan became so intense A někdy ty pocity odloučení od Vrindavanu začaly být tak intenzivní. and Prabhupada was just thinking, when can I go back to Vrindavan? A Prabhupada si říkal, kdy už můžu jít zpátky do Vrindavanu. But he didn't go. Ale on nešel. He stayed in New York. On zůstal v New Yorku. So Krishna consciousness is very simple like that. Takže Krishna vědomí je velmi jednoduché. It doesn't require a great mental adjustment. To nevyžaduje žádnou obrovskou mentální jako námahu. Sometimes this question is asked. Někdy si je položena taková otázka. If Krishna consciousness is natural, then why do you have to work so hard to be Krishna conscious? No, když je Krishna vědomí tak přirozené, tak proč musíme tak těžce pracovat, abychom byli Krishna si vědomí? Krishna consciousness is supposed to be natural. Přece Krishna vědomí by mělo být přirozené. Then why we have to work so hard? Tak proč musíme pracovat tak tvrdě? Every day again chant, chant, chant. Každý den znova zpívat, zpívat, zpívat. Every day again read, read, read. A každý den znova číst, číst, číst. Every day again nose on the ground. Every day again. A každý den znova nos na podlaze. Every day ting, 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 ringing bells to offer what we eat. A každý den musíme tím zvonečkem, abychom nabídli. So much work. Je to spousta práce. Why so much work if Krishna consciousness is natural? No a proč tolik práce, když je Krishna vědomí, to je přirozené? They say that the truth must be so powerful, the truth must prevail. No, říká se, že pravda je tak mocná, že musí převažovat. So why do we have to work for it? Tak proč bychom proto měli pracovat? In the Nectar Devotion, Srila Prabhupada says, a child, walking is natural, a child still has to practice to work. No a v Nektaru oddanosti Srila Prabhupada vysvětluje, že i když pro dítě je chození úplně přirozené, tak stejně musí pořád to zkoušet, praktikovat. He says, yes, so walking is natural. Takže říká, ano, to chození je přirozené. But no child just starts walking on its own. Ale žádné dítě nezačne jen tak chodit samou sobě. Trying, falling. Parents, grandparents holding the child up straight, it's walking. Takže ono prostě se snaží a padá a rodiče a prarodiče ho drží za ty ruce, aby nespadlo. So like that, in the same way, Krishna consciousness is natural. Takže tímhle způsobem Krishna vědomí je také přirozené. But we have to practice. Ale musíme ho praktikovat. Like crawling may also be one of our natural features. Jako, že to plazení nebo jako vylezení po čtyřech, tak to taky je jednoznačně jako přirozený, no umíme to. Anybody can crawl. No každý umí jakoby chodit po čtyřech. But at the same time crawling is a bit limited. Ale jakoby to chození po čtyřech je takový omezující. Whereas walking you can do so much more. Ale když chodíš, tak můžeš to dělat mnohem víc. When you're on your hands and knees, it's hard to dance.
No, když jsi na rukách a na kolenou, tak je těžký tancovat. And you can try on the hands and knees to dance. Můžeš to zkoušet, nějak tím způsobem tančit, ale je to těžký. Once you're on the feet, then we can dance. Ale když jsi na nohách, tak můžeš tančit. But still we have to practice walking. No, ale musíš se naučit. So in the same way we have to practice chanting. Takže stejným způsobem musíme se naučit zpívat. We have to practice bowing down. Musíme pořád jako praktikovat to, že to klanění se. Do you remember the first time when you bowed down? Pamatujete si svoje první poklony? I remember the first time I bowed down. Já si pamatuju, kdy já jsem se poprvé poklonil. And it was in the temple, so it wasn't so difficult. No, bylo to v chrámu, takže to nebylo tak těžké. But I had a feeling that everybody knew that this was the first time that I was bowing down. Ale měl jsem ten pocit, že úplně každý musí vědět, že tohle byl ten poprvé, co jsem se poklonil. And therefore I had a feeling everybody's watching me now. A proto jsem měl ten pocit, teďka mě všichni sledují. And therefore it was very difficult to do. A proto to bylo tak těžké udělat. I was so self-conscious the first time that I was bowing down. Byl jsem si tak toho hodně vědomý, poprvé, že se vlastně klaním. And I know others, you know. It's like I knew one devotee said, okay, chanting Hare Krishna, all right, yes. Takže vím to i u ostatních, jako, že ano, zpívat Hare Krishna, to je v pořádku. But bowing down, forget it. Ale poklony, zapomeňte na to. I'm not bowing down. Já se prostě nekláním. And I was training this devotee, and I just forced it for no, bow down, bow down, down. A já jsem toho vydaného takhle se snažil trénovat a říkal jsem mu prostě se pokloň se. A on říkal ne. I cannot. Já nemůžu. It's difficult. Je to těžké. But bowing down is actually natural. Ale ve skutečnosti klanění se je přirozené. Because there we find ourselves. Protože tam my nacházíme sami sebe. Otherwise, so many people in the world, they have become estranged from themselves. Jinak spousta lidí v tomhle světě, tak oni se sami sobě úplně odcizili. They live a life which has nothing to do with their heart. Oni žijou život, který nemá vůbec nic společného s jejich srdcem. It's okay, you can stay. So chanting is very natural. Takže takhle i to zpívání je velmi přirozené. But at present we need help. Ale teďka v téhle přítomnosti tak potřebujeme pomoc. Just like walking is natural for the child, but in the beginning it needs help. Tak stejně jako to chození je pro dítě taky jako přirozené, ale z začátku potřebuje pomoc. So the music in the kirtan helps. Takže ta hudba v kirtanu tak ta pomáhá. And even more than the music. A dokonce ještě více než ta hudba. Also, when the holy name is chanted by someone with faith in the name. Takže stejně tak, když je svaté jméno zpívané někým, kdo má víru v to jméno, then the chanting becomes very ecstatic. tak potom to zpívání začne být velmi extatické. Just like today, you know, we have our Harinam. Tak jako dneska měli jsme Harinam. And then we went went all around the city and with Mayasaki Prabhu. No a šli jsme po celém tom městě takhle s Vajasakim Prabhu. I also came. Já jsem taky přišel. Got some mercy. Dostat nějakou milost. And at the end, where we stopped,
there was a poster of an old lady and it said there was a concert of Joan Baez. No a na konci, když jsme zastavili, tak tam byl takový plakát s takovou jako starou paní a bylo tam napsáno, že je to nějaký koncert Joan Baez. None of you know Joan Baez. Nikdo z vás nezná Joan Baez. But Vyasaki and myself, we know Joan Baez. Ale Vyasaki a já neznáme. Because Joan Baez was very, very famous. Protože Joan Baez byl velmi, velmi slavný. In the days of Woodstock. Ve dnech Woodstocku. Not Polish imitation Woodstock. Ne, ta polská imitace Woodstocku. The original Woodstock. Ten originální, původní Woodstock. Because the original Woodstock was an amazing event. Protože ten původní Woodstock, to byla úžasná událost. It was the first big concert, hippie concert, you could say. The original Trutnov. Byl to první velký hippie koncert, takový původní Trutnov. And it's they had all the famous singers of the time there. A měli tam úplně všechny ty hlavní známé zpěváky. They had Bob Dylan. You heard of Bob Dylan? Yeah. Well, in those days, Joan Baez was as famous as Bob Dylan. Ale v té době Joan Baez, on byl tak známý jako Bob Dylan. And they had so many famous singers. A měli spoustu známých zpěváků. So young people came from all over the world, actually. Takže ve skutečnosti přicházeli tam všichni mladí lidé z celého světa. And they had for the concert there was an area that put fencing around it. A byla tam taková vlastně prostor, kolem kterého ho oplotili potom. But so many people came that, you know, and they had sold tickets, right? But so many people came that it was completely packed inside. No a přišlo tolik lidí, že to tam bylo úplně nacpané. And then the organizers decided to just take the fence down. No a potom ti organizátoři se rozhodli, že prostě dají ten plot úplně pryč. And they just took the fence down and more people came and then anybody else could come for free. No a když dali ten plot už pryč, tak přišlo víc a víc lidí a nakonec tam všichni chodili zadarmo. And different musicians were singing. A zpívali tam různí hudebníci. And that's where Joan Baez sang that song. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? A potom John Baez a zpíval, o pane, nechtěl bys mi pořídit Mercedes-Benz. I think you heard the song before. Já myslím, že už jste tu písničku někdy slyšeli. Because she was exposing the materialism of the time. Protože ona vlastně ukazovala ten materialismus té doby. Of people who had no higher goal in life than material gain. No, prostě těch lidí, kteří neměli žádný jiný cíl života než ten materiální cíl. Who even in their worship of God were only praying for material things. Kteří dokonce i když uctívali Boha, tak se pouze modlili k materiálním věcem. So she was not an ordinary person. Takže ona nebyla vůbec obyčejný člověk. And I mean, there were like, I think there were over 1 million kids there. No, myslím, že tam bylo asi tak 1 milion dětí. And these musicians, they were like prophets, you know. A tyhle hudebníci, oni byli pro ně jako proroci. They were speaking deep truth, you know. Oni mluvili takovou hlubokou pravdu. And everyone got that point. A všichni věděli, o co jde. That's, yes, spirituality cannot just be about improving our material conditions of life. It has to be something more. Oni věděli, ano, ono duchovno nemůže být jenom zlepšování našich materiálních jako věcí, musíme ještě přijít na něco, musí tam být něco víc. And we can see how close it was to Krishna consciousness. A my vidíme, jak ve skutečnosti blízko to bylo Krishna vědomí. And it was all over the world. A bylo to po celém světě. Those who couldn't go to Woodstock saw the movie.
No a ti, kteří nemohli jít na ten Woodstock, tak viděli film. And the Who was there, you know, with Tommy. The Who was a band called The Who. The Who was a band. Byla tam skupina, která se jmenovala Who, byl tam nějaký Tommy. And they did a rock opera named Tommy. Aha, oni dělali rockovou operu, která se jmenovala Tommy. And Tommy was like basically going through a heavy drug experience. No a ten Tommy vlastně měl takovou jako těžkou drogovou zkušenost. And Tommy became famous. A ten Tommy se stal velmi slavným. And he was a famous singer. A on byl známý zpěvák. And he was on the stage. A byl na tom pódiu. And he was asking for, he said, see me, free me, feel me. A on říkal, podívej se na mě a osvobod mě a cít mě. Looking for freedom. A hledal tu svobodu. And in those days, right, the devotees were completely part of that whole movement of young people who were looking for some new ways, some enlightenment. A v té době oddaní oni byli taková část všech těch mladých lidí, kteří hledali tady toho osvícení. In Amsterdam, it was also a miracle because there were like 10,000 kids in the Vondelpark in Amsterdam sleeping there. A v Amsterdamu tam to bylo taky takový zázrak, tam bylo asi 10 000 mladých lidí, kteří tam spali na tom náměstí. The police didn't say anything. Teda v tom parku a policisté ti na to neřekli vůbec nic. They just allowed all those young people to stay in the park. No, jenom nechali takhle všechny ty mladé lidi, aby tam spali. And it was all love and peace. You know? Bylo to všechno láska a mír. And the smoke was very thick. Kouř byl velmi hustý. And the police just let it all happen. A policisté to nechávali jenom takhle proběhnout. And Prabhupada came. A Prabhupada tam přišel. And he did a program there on the stage. There's a stage in the Vondelpark. He did a program. A on tam dělal v tom parku program, tam je takové pódium a tam dělal program. And he gave a short lecture. Dal taky krátkou lekci. He said, these people, kirtan and prasad. On řekl, tihle lidé, no, kirtan a prasadam. And that's what the devotees did. A to je to, co oddaní pak dělali. And they were like, yeah, giving out so much prasad, and so many young people actually were taking prasad. No, potom oni rozdávali spousty prasadam a spousta mladých lidí dostalo prasadam. Me too. A já taky. And but I had my dog that was called Krishna. A já jsem měl psa, který se jmenoval Krishna. Actually, my girlfriend's dog. Byla to ve skutečnosti bez mé přítelkyně. So what I would do is I would go with the dog past the Hare Krishnas, and then when they could see it, I would call my dog. No a to, co jsem dělal, bylo, že já jsem šel s tím psem kolem oddaní a potom jsem volal na toho psa a Krishna. And then the dog would come, you know, and the devotees would look like. A potom ten pes přišel a oddaní se tomu moc divili. And I thought that was very funny. Já jsem si o sobě myslel, že jsem byl velmi vtipný. Anyway, the temple in Amsterdam was packed. Chrám v Amsterdamu tam byl úplně nacpaný. Every Sunday we had 400 guests coming for the Sunday feast. Každou neděli jsme měli 400 hostů, kteří přišli na Sunday feast. Downstairs they served at tables for the people that were nicely dressed.
Takže dole tam sloužili prasadám pro lidi, kteří byli hezky oblečeni. In the temple room they would serve to potential devotees. V chrámové místnosti tak tam sloužili potenciální modely. And upstairs they served all the people with smelly feet. Nahoře tam sloužili prasadám všem lidem se smradlavýma nohama. So there was one devotee sitting at the door sniffing people. Byl tam oddaný, který seděl u dveří a očuchával ty lidi. And he would send them, according to the smell, he would send them to different places. Podle toho zápachu on je posílal na různá místa. It was a tough service. To byla velmi těžká služba. But anyway, 400 people would come Nicméně 400 lidí přišlo and all take prasadam. a všichni přijmuli prasadam. Every day we had a free lunch program and about 50 people would come. A každý den v tom chrámu jsme měli vlastně program na oběd a přišli asi 50 lidí. And every day the Harinam party would go out in the city. A každý den chodila ven Harinam party do města. And we had little plastic bags filled with peanuts and raisins. A měli jsme takový plastový sáček a byl plný oříšků a rozinek. And everyone would get an invitation to the Sunday feast and a packet of this prasadam. A každý dostal pozvánku na ten Sunday feast a balíček toho prasadam. And so many people came. A spoustu lidí přišlo. And the Sunday feasts were really good. A ten Sunday feast byl velmi dobrý. There was one lady, she was a famous cook. Byla tam jedna oddaná, ona byla velmi známá kuchařka. And she started cooking her name is Kishori. Její jméno je Kishori. Prabhupada had personally trained her in Vrindavan. Prabhupada osobně ji vycvičil ve Vrindavanu. Because she was the first cook to cook for Krishna and Balaram in Vrindavan. Protože ona byla první kuchařka, první vůbec kuchař, kdy vlastně vařil pro Krishnu a Balarama. Because she was the wife of the architect of the temple in Vrindavan. A ona byla žena toho architekta toho vrindavanského chrámu. But then the husband took sannyas, so then she was alone. Ale potom ten její manžel vzal sannyas, takže ona pak byla sama. But anyway, she would come in with a whole bunch of ladies and cook this incredible feast. Nicméně ona přišla se spoustou dalších žen a uvařili neskutečnou hostinu. Every Sunday, 15 nectar preparations. Každou neděli bylo 15 nektarových preparací. Sweet rice, thick with lots of added cream and Sladká rýže, velmi hustá, se spoustou přidané smetany. gulab jamuns, Samozřejmě, gulabjamny, jalebi, žulaby. or burfi for everyone, real burfi. A opravdové barfi pro každého. And all kinds of exotic things also. A taky spousta takových exotických věcí. 15 ecstatic preps. 15 exotických preparací. And the kitchen, in those days I was new, so I was on the kitchen clean team, and the kitchen looked like the Battle of Kurukshetra. A potom ta kuchyň vypadala jako bojiště na Kurukšetře. Já jsem byl jsem nový, takže jsem byl v tom uklízecím týmu. The pakora batter was on the ceiling. A těstíčko na pakory tak bylo na stropě, já nevím, So you had to clean the ceiling as well. takže museli jste čistit i ten strop. Then all the walls and then the floor. A potom ty zdi a potom nakonec i podlaha. Bylo to neuvěřitelné. And then somehow or other, they had a sink where you were washing the pots, and there was no drain. No a nějak tam měli břez, kde si umýval ty hrnce, ale tam vůbec nebyl žádný odtok. Somehow or other there was no space for a sink. So they had no drain, so they put the sink somewhere where there was no drain. Takže oni prostě dali ten břez někam, kde nebyl žádný odtok, protože tam neměli jinak místo. So they had a drum under the sink. Takže oni měli tam A
drum, Jo, that plastic drum. sud pod tím odtokem. And then every time it was full, 2 brahmacharis had to carry it to the other side of the kitchen where there was a drain in the ground, and we would throw it in there. Takže pokaždé, když byl plný, tak museli přijít dva brahmacharini a vzít ten sud a vylít to do toho odtoku, který byl někde jiný. Service, Prabhu. The kitchen was upstairs. A kuchyň ta byla nahoře, They had to carry everything up. takže jsme museli nosit úplně všechno nahoru. 80 kilos of potatoes on my back, I remember very well. Velmi dobře 80 kg brambor na mých zádech. And all the brahmacharis were out on Sankirtan. No a všichni brahmacharis byli venku na Sankirtanu. Go out in the morning, come back in the evening. Oni odešli ráno a přišli večer. No traveling Sankirtan, just out from the temple. Oni, nebyl to žádný cestující Sankirtan, jenom prostě byli venku z ránu. So at night we had big kirtans and the deities were dancing. A v noci jsme měli velký kirtan a božstva tančili. Now all those deities are in Radhadesh. Všechny ty božstva teď jsou v Radhadeši. You can see Radha Gopinath and Gauranitai and Jagannath, they were all in Amsterdam. Můžete vidět Radha Gopinath a Gauranitai a Jagannatha, oni všichni byli v Amsterdamu. So it was very dynamic. Takže to bylo velmi dynamické. We had a restaurant in the temple. Byla tam i restaurace v chrámu. School programs. Byly tam školní programy. So it's like super dynamic place. Bylo to opravdu super dynamické místo. And we had devotees from 20 countries. A měli jsme tam oddané z 20 zemí. Everybody joined in Amsterdam. No, všichni se připojili v Amsterdamu. So it was a special time. Bylo to úplně speciální doba. But even then, you know, I always was kind of interested in spiritual things. Já jsem byl vždycky se zajímal o duchovní věci. And I wasn't so much interested in a lot of material wealth. A nebyl jsem tak moc, jsem se nezajímal o nějaké bohatství. But I didn't like the 4th regulative principle. Ale neměl jsem rád ten 4. regulativní. And maybe the 3rd also. A možná ani ten 3. I thought that really for a spiritual movement, 2 regulative principles was enough. Já jsem si myslel, že pro duchovní hnutí tak 2 regulativní principy jsou dost. So I must say that amongst my friends I was counting like a spiritual person. Já musím říct, že mezi mými přáteli, které jsem počítal mezi duchovní osoby. Já jsem mezi přáteli byl jako duchovní. Aha, jo, tak já jsem mezi mými přáteli byl ta duchovně založená osoba. But amongst the devotees, I was just like a glowworm. Ale mezi oddanými jsem byl takový čer. You know. Já světluška. Yeah, like a glowworm. It's from Chaitanya Charitamrita. It says that when Vallabhabhata met the devotees of Lord Chaitanya, he was like a glowworm amongst devotees who were effulgent like the sun. Že to bolo z Chaitanya Charitamrity, že keď Vallabhabhata stretol oddaných, tak bol ako svetluška, pretože oni len ako svetluška tak veľmi oni žiarili. Rozumiesz? So, yeah, that was it, the devotee. I always looked at people that they were not spiritual enough. No, já jsem se vždycky díval na lidi, kteří nebyli dost duchovní. I traveled to India. Cestoval jsem do Indie. And there were so many people who were interested in spiritual life. Tam bylo spousta lidí, kteří se zajímali o duchovní život. One boy was dressed like a medieval monk, you know, like a monk robe. No, jeden chlapec byl takhle oblečený jako nějaký středověký mnich. Yeah, that was his standard dress, you know, that was what he was wearing. To bylo jeho takový standardní oblečení a jsem si myslel, že je to nový.
In my town, we had this one person who would walk over the marketplace carrying a huge cross, huge. He'd walk over the marketplace carrying this big cross, once a day. V mém mládí tak jsme tam měli takového muže, který chodil s křížem pořád takhle kolem tržiště. So many people were interested in spiritual things. Spousta lidí se zajímalo o duchovní věci. That man with the cross became a devotee. Ten muž s tím křížem, on se nakonec stal daným. He was initiated also. A byl taky zasvěcený. Another friend of mine, he was just, he used to deal in hashish. Jeden můj kamarád, tak on byl překupník hašiše. But one day, someone came and hit him on the head with a hammer and took all his money and his hashish. A jednoho dne někdo přišel a klepl ho kladivem po hlavě a vzal všechny jeho peníze i ten hašíš. And that changed his life. And then he went to work in the forest maintenance. No a potom šel pracovat do lesa. And he would pick herbs from the forest. A on jenom sbíral bylinky v tom lese. And he would bring those to us, and then he would cook and with some brown rice, and then we would eat that with chopsticks. No, a potom to přinesl a uvařil to a s nějakou hnědou rýží a my jsme to jedli těma hůlkama. And he would never sleep inside. A on nikdy nespal vevnitř. Even in the winter, he would sleep outside. I dokonce i v zimě, tak on spal venku. And if it rained, he would make a little roof of a tarpaulin or some plastic. No a když pršelo, tak on si udělal takovou malou střížku z nějakého kobercného plastu. And he would always take cold bath also in the winter. A on dokonce i v zimě vždycky se sprchoval studenou. I mean, we lived in this old house. Co bydleli v takovém starém domě. Because in Holland there is overpopulation, they say. Protože ono se říká, že v Holandsku tam je vlastně příliš mnoho lidí. So there was a law that if houses were empty, you could just move in. Takže tam byl takový zákon, že když nějaký dům je prázdný, tak vy se tam můžete prostě unastěhovat. And if you were in for 24 hours, you had a bed, a table and some bread. Then they couldn't throw you out. A když jste tam byl po 24 hodin a měli jste postel, stůl a chleba, tak jste tam mohli zůstat. So we would go for the old big aristocratic houses. Takže my jsme se tam nastěhovali do takového velkého aristokratického domu. Because rich people wouldn't buy such houses. Protože bohatí lidi by nekoupili takový dům. They wanted new houses. Oni chtějí nový dům. So then we lived in these fancy houses, with oak wood on the wall, something like the Bhaktivedanta manor. Takže jsem tam bydleli v takovém jako úžasném domě s vlastně dubovými parapety a něco jako Bhaktivedanta manor. At one point we had something a little smaller, but nice house. A bylo to trošku menší, ale bylo to hezké. So we lived in there with 20 people. Žili jsme tam asi 20 lidí. All vegetarian. Všichni byli vegetariáni. All looking for spiritual life. A všichni hledali duchovní život. We had a big poster of the universal form on the wall. A měli jsme dokonce velký plakát vesmírné podobenství. Wow, man. Far out. Jo, to je úžasné. And and then the Hare Krishnas came to town. And they did a big program. And my girlfriend, she went. I didn't go. I thought, forget it, they get in trouble with these people. So she put on a pink dress
And she went to the program. Takže ona si oblekla růžové šaty a šla na ten program. And came back home with a Bhagavad Gita and with the goddess of fortune. A potom přišla zpátky s Bhagavad Gitou a bohyní štěstí. So the whole day, Govinda, Hari. Zněl celý den. Yeah. And little by little we woke up. No, pomalu, postupně jsme se probouzeli. And little by little we understood that actually Krishna's everywhere. A postupně jsme začali chápat, že ve skutečnosti Krishna je všude. And little by little we became devotees. A postupně jsme se stali oddanými. You know. Then I was in the temple in Vrindavan. Poté jsem byl v chrámu ve Vrindavanu. And I had to wear a dhoti and kopins. A měl jsem dhoti a kopeny. The kopins, you pull them really tight, that's good for brahmachari. A říkalo se, ty kopeny musí si ho normálně pevně uvázat, to je dobrý pro brahmachari. To bylo. Oh gosh. And then I stood in the temple Já jsem stál v tom chrámu. in front of the deities. Naproti božstvu. The kirtans going on. A kirtan byl. And one devotee says, dance. A jeden na mě řekl tanči. I'm like, dance. Dance, dance. And I felt like, come on, I only dance when I feel like dance. Já jsem mu říkal, tak počkej, já jako tančím jenom, když to tak cítím. And I felt some resistance in myself. A cítil jsem nějaký takový odpor sám v sobě. So, like this resistance, that stayed with me. A tenhle ten odpor tak ve mně zůstal. After some time in Vrindavan, I had to go back to Europe. Po nějakém čase ve Vrindavanu, tak já jsem se musel vrátit zpátky do Evropy. And I moved into the Amsterdam town. A nastěhoval jsem se do amsterdamského chrámu. And one day they sent me out on book distribution with this devotee. A jednou mě poslali na distribuci knih. And well, when I came into the Amsterdam temple, the temple president interviewed me. No, když jsem přišel do toho amsterdamského chrámu, tak ten chrámový prezident se mě takhle vyptával. And he said, "Oh, where are you from?" A ptal se, odkud jsi? I said, from Hampstead. A já jsem z Hampstead. He said, oh, okay. Your parents are having some money. A on řekl, aha, dobře, a tvoji rodiče, oni mají nějaké peníze? I said, well, not so much. A já jsem řekl, no, ne tolik. He says, oh, you have a car? A on říkal, aha, máš auto? I said, no, I sold it. A já jsem řekl, ne, já jsem ho prodal. You have some hobbies? Takže no, a máš nějaké koníčky? Play guitar. Oh, Jo. I also play guitar. What kind of guitar? No, a on, říkal jsem, jo, já hraju na kytaru. A on říkal, aha, tak já taky hraju na kytaru. What kind of guitar you have? And he would ask you everything you had, and then afterwards, when you told him everything, then he would say, let's go. And then you drive to your house and take everything. No a ptal se, jaký máš ryb kytary, a potom všem, co jsem mu takhle všechno jako zpovídal, tak jsme jeli do mého domu a tam vlastně on vzal všecko. So I'm from a Dutch business family, so I smelled it straight away, A já jsem vlastně z holandské podnikatelské rodiny, takže já jsem to vycítil hned. So I let them have a few of my things. Takže já jsem ho nechal, ať si veme pár mých věcí. But I never told them that I had a lot of money in the bank. Ale já jsem mu nikdy neřekl, že mám spoustu peněz v bance. So then one day I was on Sankirtan.
Že jednoho dne jsem byl na Sankirtanu and it was a terrible day. a byl to hrozný den. It was raining cats and dogs. Hrozně pršelo. And my feet were freezing, totally wet and miserable. Everything was wet. A moje nohy úplně mrzly a byly úplně vlhké a všechno bylo vlhké. But the worst thing was that the devotee that I was out with was in total bliss. Ale úplně nejhorší bylo, že ten oddaný, se kterým jsem tam byl, tak on byl úplně blažený. He was all the time chanting Hare Krishna, singing in the rain, you know. On celou dobu zpíval Hare Krishna a vlastně zpíval tam v tom dešti. He was just too transcendental. On byl příliš transcendentální. I couldn't take it. Já jsem to nemohl vydržet. So I left. Tak já jsem odešel And I went straight to the airport. a šel jsem rovnou na letiště. And I bought a ticket to a warm country on the first flight. A koupil jsem si letenku na úplně jakoby první letenku jako volnou. Do teplých krajín. Do teplých krajin. And I went to Kenya. A jel jsem do Keni. Kenya was just the opposite. No, Kenia to bylo něco jiného. Too many coconuts, too many mangoes. Bylo tam příliš mnoho kokosů a příliš mnoho mango. I felt like in this place I'm not going to make it either. A v tomhle místě tak to můžu dokázat. So then I went back to Vrindavan. A potom jsem šel zpátky do Vrindavana. Because in the process of Krishna consciousness I encountered myself. Protože v tom procesu vědomí Krishny, tak já jsem spočítal sám sebe. Čelil jsem sám sebe. I realized that I wasn't perfect yet. Já jsem si uvědomil, že ještě pořád nejsem dokonalý. And therefore it was difficult. A proto to bylo těžké. But somehow or other, I had faith in Prabhupada. Ale nějakým způsobem já jsem měl víru v Prabhupádu. And that's why I stayed. A to je ten důvod, proč jsem zůstal. Even when it was difficult. Dokonce i když to bylo těžké. And when I came, I mean, I looked younger than 95% of the people in the room. A když jsem přišel, tak já jsem vypadal mladší než 95% lidí v téhle místnosti. And now, I'm on the other side of the tunnel. No a teďka už jsem na opačné straně tunelu. Yeah. Now, time is moving on. Teďka už čas se pohybuje. Just like, but it's so nice. Ale je to pěkné. Because at least we stayed at Prabhupada's feet. Že alespoň jsme zůstali u Prabhupádových nohou. And somehow or other we can do that, stay at Prabhupada's feet. Takže nějakým způsobem my to můžeme dokázat zůstat u Prabhupádových nohou. Even if it's sometimes difficult. I když je to někdy těžké. Even if your mind tells you, God, do I really want this? I když tvoje mysl ti říká, o Bože, potřebuju tohle. Just stay at Prabhupada's feet. Tak jenom prostě zůstaňte u Prabhupádových nohou. And then your life will be successful. A potom váš život bude úspěšný. And that is quite amazing. Tak to je docela úžasné. So it's not that we were great personalities. Takže to není, že my jsme nějaké velké osobnosti. We were like everybody else. My jsme jako všichni ostatní. We did all the nonsense everybody else also did. Byli jsme jako všichni ostatní, dělali jsme všechny ty nesmysly, které všichni ostatní dělali. And who of us can say that they never did? No a kdo z nás může říct, že to nikdy nedělal? I never did anything in my life. Když jsem nic nedělal ve svém životě. Who can say? Kdo to může říct? But somehow or other, this movement makes people into saintly people.
Ale nějakým způsobem tohle hnutí dělá z lidí svaté lidi. Yeah, then you have the history of kirtan in the Hare Krishna movement. A potom máme dějiny kirtanu, Hare Krishna hnutí. You know, kirtan comes from Bengal, from Lord Chaitanya's time. Krishna přichází z Bengálska, z dob pána Chaitanya. And then the Bengalis at the time, they were used to sing in ragas and these things. Oni Bengálci v tu dobu tak byli zvyklí zpívat rágy a takovýto věci. So kirtan was very complicated. Takže kirtan byl velmi komplikovaný. And even in the Gaudiya Math, the tendency was there to chant complicated Bengali melodies. A i v Gaudiya Math, tak byla tam ta tendence zpívat ty komplikované bengalské melodie. It is said it starts with alap. Říká se to, začíná s alap. So alap means still in half. And then do the same on Re, and then do the thing again. And it takes 15 minutes to get through one Mahamantra. Takže alap začíná tady tím H a potom dlouhou dobu a potom pokračují z Re, taky stejně dlouhou dobu. A takovým způsobem zpívají celou Mahamantru, která trvá asi 15 minut. But Prabhupada sang simple. Ale Prabhupada zpíval jednoduše. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That melody never ends. Taková melodie nikdy nekončí. It doesn't lose in strength. Nikdy nestrácí svoji sílu. Anyway, so that's how it started in New York. Takže takhle to začalo v New Yorku. But then Vishnu Jan was there. Ale pak tam byl taky Vishnu Jan. No, the original. Ten původní. And that Vishnu Jan, he also started some other melodies. A potom Vishnu Jan, ten začal zpívat různé jiné melodie. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. We all live in You have to say the Vishnu Jan, Všichni žijeme v žlutý ponorce. And there were other like very powerful kirtan leaders. A byli tam jiní velmi mocní kirtaníři. Like Madhudvisa, he would just sing like so much from the heart with such a loud voice. Jako Mahadvíša, ten zpíval tak velmi od srdce, tak vlastně velmi hlasitým hlasem. They called him King of Kirtan. Oni ho nazývali král kirtanu. And then different kirtan styles developed. A potom se rozvinuly různý kirtanový styly. There was the Ayojapati style. Byl tam Ayojapati styl. Ayojapati used to grab people. He was very strong. He used to grab them by the kurta and just swing them around and throw them. Ayojapati, tak on byl silný, tak on vždycky vzal lidi takhle za kurtu je chytil a mával s nima na strany a pak je takhle odhodil. Ayojapati would like play the wampers on the ground. Ayojapati, on hrál the wampers on the ground. A tak on takhle hrál na zemi. Ayojapati became Bibi Govinda Maharaj. Ayojapati, tak on se stal Bibi Govinda Maharaj. And Ravinda Swarup once wrote about him. Ravinda Swarup, tak on jednou o něm napsal. And he said, you know, he was coming at me in the kirtan.
A on tam napsal, no, šel za mnou v tom kirtanu. And he looked like the football player that I used to hate in high school. A vypadal jako fotbalový hráč, kterého jsem nenáviděl na střední škole. Ravindra got him back in an article. A Ravindra, on ho takhle dostal zpátky. Anyway, and then there was Vyasaki. A byl tam taky Vyasaki. So Vyasaki went to Bangladesh. Vyasaki šel do Bangladeše. Vyasaki himself said he was in Bangladesh and he saw one day this kirtan party and he just followed them. A Vyasaki říká, že byl v Bangladeši a jednou viděl takhle tu kirtanovou skupinu a jenom je následoval. And he came into this village and then he got into that kirtan and he learned, he just got absorbed in Bangladeshi kirtan. No, on šel s nima do té vesnice a on byl úplně absorbovaný v tom bangladešském kirtanu. And then he brought it back to ISKCON. A potom to přinesl zpátky do ISKCON. He would even, like the hardcore Bangladeshis, sometimes chant Krishna. A někteří jako ti hardcore bangladešští zpěváci, tak oni dokonce zpívali Krishna. Hare Krishna! like this, you know? And ISKCON said, what is this? This is Maya, this is Maya, this is Maya. To je Maya, to je Maya. But soon, Vyasaki was the top of the pops. Velmi brzo, tak Vyasaki se stal úplně prvním jako populárním zpěvákem. Vyasaki was sitting in Vrindavan in the brahmachari ashram in a room because he was a brahmachari. Vyasaki se dával ve Vrindavanu brahmachari ashramu, protože on byl brahmachari. And he was leading this rocking kirtan and the whole room was full. No a vedl tenhle ten velmi rokující kirtán a celý ten pokoj byl plný. And he had this new melody. A on měl tu novou melodii. Nobody had ever heard before. Nikdo ještě předtím neslyšel. And it was rocking. A úplně to rokovalo. It was just incredible. Bylo to úplně neskutečné. And even on the veranda in front of the room, it was just packed with people. Dokonce i na balkóně, venku z té místnosti, tak bylo to úplně nacpané lidma. Everybody was just chanting. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna.
Nikdo předtím ještě neslyšel. And it was just amazing. A bylo to úplně úžasné. It was rocking like anything. Bylo to úplně tak rokující jak nic jiného. And the best Madanga players came out. A přišli úplně nejlepší mridanga hráči. Push Padanda from LA. Úplně And he did flyovers. And it was inconceivable. bylo to úplně nepřekonatelné. Vyasaki came down to Guru Puja in Vrindavan. Vyasaki přišel dolů na Guru Puju do Vrindavanu. And he grabbed the whole microphone stand in his hand and he started running up and down with it. Ten mikrofon a začal takhle běhat tam. While two Madanga players start to do synchronized flyover. A dva mridangoví hráči tak začali takhle jako Zosynchronizovaně a bouchali, že s tou rukou, víš, jako bouchali na druhou stranu. So, Vyasaki was the most famous kirtan singer in ISKCON at one point. Takže v jednu dobu Vyasaki byl úplně nejslavnější prostě islandský zpěvák. Although Ayojapati gave him a strong competition. Ayojapati mu dával velmi jako silnou konkurenci. Anyway, until the day of Ayindra came. Do té doby Ayindra přišel. And then somehow or other that became a whole different world again. No a nějakým způsobem potom se to stalo úplně jiný svět. And that you all know. A to už potom všichni znáte. And yeah. And then Ayindra was like, his melodies were very complicated. Ayindrovy melodie byly velmi komplikované. And then from him came Madhava, whose melodies are basically very simple. A potom od něj přišel Madhava, jehož melodie jsou velmi podobné. So like, we have this whole ISKCON kirtan history. Takže máme celý tenhle kirtanový iskonskou historii. And kirtan is growing and developing. A kirtan roste a vyvíjí se. Ayojapati was the best in catching gulab jamuns. Ayojapati byl nejlepší v házení gulab jamun. I mean, you could throw long distance a gulab jamun and he would catch it. With the mouth. Byl nejlepší v chytání gulab jamunu, když mohl hodit na velkou vzdálenost gulab jamun a on to dokázal chytit do své pusy. Even if he'd have to dive 2 meters, he caught it. You know? Kdyby musel skočit 10 metrů, tak to chytil. Bhavananda used to throw. He was really good. Bhavananda na to házíval, tam byl velmi dobrý. Měl dobrou paměť. They were transcendental days. To byly transcendentální. So kirtan came from east to west. Takže kirtan přišel z východu na západ. And it went through a few changes. A byly tam nějaké změny. And gradually, east also came. A potom postupně východ taky přišel. And kirtan came everywhere. A kirtan přišel všude. And now kirtan came to Bratislava. A teďka kirtan přišel do Bratislavy. And now it's up to you. A teď je to na vás. And we want to hear some real, authentic Bratislava kirtan. A my všichni chceme slyšet nějaký opravdový, autentický Bratislava kirtan. That's what we want to hear. To je to, co my teď chceme slyšet. After everything, you know. I mean, today we had Vyasaki. Potom všem, no, dneska jsme měli Vyasaki. And his tune is so famous, no one even knows where it came from. Melodie jsou tak známé a nikdo ani neví, odkud přišli. But it never dies. Ale nikdy to neumírá. It's the Harinam tune, still today one of the main Harinam tunes. A až do dneška je to jeden z hlavních Harináma melodií. So yeah, where is the Bratislava kirtan? Tak je teďka Bratislava. Yeah, Ananda Dumal's fingers and heart. yeah, yeah.
Yeah, he escaped, is it? Otherwise, in the next few days, we have to have more of another 2 house. Kirtan. Jinak v příštích dnech tak my budeme mít více. And to the point where we lose ourselves in the kirtan. Až do té doby, než ztratíme sami sebe v tom kirtanu. Where we forget the time in the kirtan. Kdy úplně zapomeneme na čas kirtanu. And then when we forget the time in the kirtan, then one day we will be like Sarup Damodar Maharaj. A v tu dobu, kdy vlastně úplně ztratíme ten čas v tom kirtanu, tak se staneme, tak budeme jako Swarupa Damodar. Sarup Damodar Maharaj was about 68 years old or something at the time. Swarup Damodar Maharaj, tak on v té době byl asi 68 letý. And he had a problem with his foot. A měl problémy s nohama. So he was walking with a cane. Takže on chodil s hůlkou. And it's sort of difficult walking. A měl takový obtížný krok. And then it was time for him to lead kirtan. A potom nastala doba, kdy on měl vést kirtan. And he gave his stick to a devotee. A dal tu hůl nějakým odeným. And he started to lead a kirtan. A začal vést kirtan. And he started to dance in Manipuri style. A začal vést Manipuri style. And like really intense, fast and like serious kirtan. Velmi intenzivní, rychlý a velmi seriózní kirtan. 1 hour. 1 hodinu. All the devotees totally ecstatic. Všichni vedaní byli úplně extatiční. Then at the end he took his cane and he walked away like A na konci toho vzal svoji hůlku a začal zase takhle chodit. Kirtan is so transcendental. Kirtan je tak transcendentální. So this is what we want. Transcendental Bratislava. Takže to je to, co chceme. Transcendentální bratislavský kirtan. I guess we have to do that in the streets of Bratislava. Musíme to udělat takhle v těch ulicích Bratislavy. I think there's a whole program this week, isn't it? Myslím, že tento týden je celý program. So join the program. Takže se přidejte k tomu programu. Join the party. A přidejte se k té party. If you can. Jestli můžete. Because just now, eternal benefit seems to be very cheap. Protože teď ten věčný prospěch vypadá velmi levný. I hear that some of it is given out for free. Já jsem slyšel, že někdo to tady takhle rozdává zadarmo. Maybe a little effort. Možná trošku té snahy. But you get huge quantities. Ale, You get huge quantities. ale dostanete velké množství. Lots of mercy. Mnoho milostí. That is what's going on. To je to, co se děje. So with that, I thank you very much. Takže s tím vám všem moc děkuji. And I'm going to escape now. Teďka uteču. And have some, yeah. After Janmashtami, after Prabhupada's appearance day, Prabhupádově příchodu. after driving with the Free Spirits bus to Bratislava, Jsem jel s Free Spirit autobusem do Bratislavy. after Harina, and after a special lunch from the ISKCON, A po speciálním obědě od Karsáky. I think I'm ready to escape. Já myslím, že jsem připraven utéct. Spirit, I'm with you. Ale duší jsem s vámi. Because just like you, Protože tak jako vy, I am addicted to kirtan. já jsem úplně závislý na kirtan. What to do? Tak co mám dělat? It's hard to stop. Je to těžké zastavit. It just comes.